Mám tady jednu takovou úplně strašlivě dlouhou. Já ji nečasto čtu, ale tak dneska už tady prostě pěkně potichu. Doufám, že to neznamená, že... Spíme. Spíte. Děkuji. Ach jo, tak uvidíme. Jmenuje se Nepřikážet. Řekni to dětem. Řekni dětem, že svět je pěkně skurvený, až se na tebe budou dívat. Zkusím to říct. Nepřikážet. Dívat se do země nebo úplně zavřít oči. Nepřikážet. Jíst aspoň třikrát denně plus zdravě. Pít mý kafe. Nekouřit. Alkohol s mírou, drogy vůbec. Nepřikážet chodit rychle. Chodit rychle jako lidi, co vědějí, kam jdou. Mít cíle. Blízký, vzdálený, dlouhodobý, nepřikážet. Dělat dobře svoji práci. Rekreačně sportovat. Usmívat se, nepřikážet, nepřikážet podtrhnout, nepřikážet a otevřít oči. Eddie, je to divný svět. Tohle město, kde se jde na každý cestě stokrát zamilovat, hodit někoho pod metro, skočit nebo spadnout pod tramvaj, nakopnout holuba, okrást důchodce, okrást turistu, ukrást dítě, zbít bezdomovce, je to divný svět. Lidi, jak příbory na dně dřezu plněj noci, malý a velký vítězství, velký a malý prohry, jako když se ve sprše pustí teplá a stejně teče vlažná a je jasný, že teď už to bude jen horší. Určitě to znáš, Eddie, natažený ruce, co říkají, že jídlo něco stojí, že teplo něco stojí, voda, poslouchání rádia a dívání na televizi, vyčítavý pohledy, na koho? Na koho za to, že nevaroval, že to bude takový, do práce, z práce, víkendy a 20 dní dovolený, tváření se jakože dobrý, hlavou do zdi, nechty do betonu, očima dřít o omítky baráku podél cesty, Eddie, tam, odkud seš, teď vyhrnujou sníh, nadávaj na zimu a ojíněný keře, prostrkujou prsty plotama, Eddie, co by ti řekli? Doma. Co by ti řekli všechny ty holky, co jsi vídal z okna paneláku na malém městě po 10. večer, když chodili z odpolední? Mluvili o strachu z toho, že zůstanou sami a tobě se v hlavě honili otazníky, jakože když je ve 40 vyhodí z fabriky, postaraj se o ně ty, který budou mít, aby se o ně postarali? Budou brečet nebo si řeknou, že je čas splnit si sny a odjedou někam daleko? Když jim bude 60 a dostanou šanci splnit si sen, sněnej od 12, splněj si ho? Nebo si ho radši nechaj až do konce? Naplní je, když zažijou něco, o čem sní spoustu lidí, naplní, když jim o tom budou moc vyprávět a oni říkat, že ty se máš a ach, ach a tak? Nebo to musí být doopravdy jejich sen, aby z toho mohli být šťastný, je lepší mít velký nebo malý sny, splnitelný nebo nesplnitelný, otazníky, jak trní, dívání na stíny pod lampou, věděli, co si můžou přát a viděl jsi to ty a víš to teď a vím to já, nebo si aspoň myslíme, že to víme a nemyslíme si to špatně, otazníky. Jak trní, Eddie, je lepší jít skrz nebo to obejít, když všechny příběhy končí stejně? V hlavě obraz jedný z nich, jak sedí na gauči u vedlejšího stolu, leze po ní nějaký debil a ona říká, že já nechci, aby to bylo jen ošukání, já nechci, aby to bylo jen ošukání, ale zájem jí těší, těší. Je říct ne než jo, něco než nic a zítra jde do práce až na druhou, tak co? Každej dělá, co umí, Eddie, pořád dokola ty samý příběhy, pořád dokola ty samý lásky, pořád dokola stejný zklamání a ublížení, pořád dokola, všechno to znáš, tak něco řekni, Eddie.
Tak něco řekni paní, co jí předevčírem umřel táta a do konce roku bude rozvedená a pro děti se musí tvářit jakože Ježíšek nebo špíně, která po nocích schání prachy na pervitin pro dceru, protože má absťák, je jí zle a pro mamku to není lehký poslouchat nadávání na skurvený život, na skurvený rodiče, vina je vždycky po ruce a kdo chce, kdo opravdu umří, možná si ji taky viděl, Eddie, možná si taky viděl pány a kluky, který postávají kolem stolu ve Fortuně, zkoušejí štěstí, čekají na den bez překvapení, malý a velký vítězství, velký a malý prohry. Sázíš, Eddie? Tamhle tí holce řekli, že u soudu řekni, že táta je ten špatný, že táta je ten špatný, řekni, že byl mámu, když je to pravda a táta, co je to za tátu, takovej sráč, ale jí bylo 14 a nebylo to lehký, tamhle ten kluk si rád prohlíží porno, přes den dělá na kase a po nocích chlastá, láska je velký slovo. Slovo pro krajky, vonavý večery a tak a ty se spočítaj na prstech jedné ruky. Eddie, je to divný svět. Příběhy a příběhy lidi jak příbory na dně dřezu se ztrácejí do tmy, malý a velký vítězství, velký a malý prohry, každej dělá, co umí, Eddie, příběhy a příběhy, který, když se poslepujou, znamenají život a vlastně nikoho nezajímají. Každý den jich pár začne a pár skončí a cesty ven vedou hlavou do zdi. Eddie, přečti si knížku, řeknou ti. Přečti si knížku, pust si film, poslechni si tohle, slyšel si tamto, kup si něco pěknýho. Řeknou ti, Eddie, řeknou ti, že Bůh a řeknou ti, že žádnej Bůh. Úsměv, rtěnka, sleva a výhodná nabídka, pohledy do výloh, nakupování materiálních náplastí na něco jako vztahy, na něco jako nakupování materiálních náplastí na lepší je špatný sex než žádný, špatný kamarádi než žádný, na takový to do práce, víkendy a 20 dní dovolený, hlavou do zdi, nechty do betonu, očima škrábat omítku z baráku podél cesty, vyčítavý pohledy na koho? Na koho za to, že nevaroval, že to bude takový, pak rána, určitě znáš takový ty rána po nocích, co nebyly, absintový díry v paměti, ranní sprchy odpoledne, v půl druhý, psaní patetických básní prstem do zamlženého zrcadla o tom, že už nikdy, Eddie, třeba v takový rána taky vydáš dva kluky, čerstvě dospělí, seděj na školním dvoře, sušej seno a kecaj o pár zahrad dál, nějaký pán seká svoji zahradu a hrajou si jeho děti. Třeba taky slýcháš, jak jeden říká, že jednou budem přesně takový. Rodina a barák se zahradou a psem, práce a auto a takový ty věci, jednou budem přesně takový, dospělý, smířený a spokojený v sobotu odpoledne, třeba v takový rána vydáš dva kluky a říkáš si, že byli blbí, byli naivní, chce se ti křičet, že takhle to nechodí, když slyšíš, jak jeden z nich říká, že jednou se zamiluju tak, že nebudu pít a na výlety budu jezdit s prachama a pořádným báglem, jednou se zamiluju, byli naivní, 18 a peníze od rodiny, všechny cesty zvali do ciziny, netušili, že lhali pohádky o tom, že každý může mít, co si vysní, jakoby holky z děcáku brali 20 za rovnání zboží do regálu, za nažehlování obrázku na trika, nikdo nikoho nevaroval, že to bude takový, Eddie. Tam, odkud seš, teď vyhrnujou sníh, nadávají na zimu a ojiněný keře prostrkujou prsty plotama. Eddie, co by ti řekli doma? Co by ti řekli? Jsou na tebe pyšní, seš velký kluk ve velkém městě, seš dospělej, seš samostatnej a daří se ti dobře, Eddie?
Co by ti asi řekli, kdyby věděli, že se po nocích svlíkáš pro cizí pány, aby ti cizí pánové řekli, ať si strčíš prst do zadku, ať si to uděláš. Kam, Eddie, kam now, Eddie, co by ti řekli doma, kdyby to věděli? Nakupování materiálních náplastí, každý dělá, co umí, Eddie, takhle to chodí, takhle je to normální, hlavou do zdi, nechty do betonu, očima škrábat omítku z baráku podél cesty, před spaním se radši pořádně najíst, abys přežil do rána, sprcha, do práce, z práce, nikdo se nestará, Eddie, a i kdyby... Tak co? To je hodně dlouhá.